Ahoj, já vás všechny zdravím a pojďme dneska Respin Joker 81. Uvidíme, co se bude dělat, jestli lítat hlavou ní. Já to zkusím na začátku, za 2 kila, nebudu to přepalovat. Něco jsem se z minulý hry vybral, pokud jste to neviděli, minulou hru určitě se na ní podívejte. Zkusím tady, dám tam asi nějakých 100 toček, 10 toček je 2, jo, takže 100 toček, což je 20 klacků. Jdeme na věc. Pěkný. A pojď. Doplň to. Pěkně. A dávej hlavy. Fanácký lek. 3-2 celkem. Tak aspoň najdeme hned do minusu. Pojď něco na to. Pěkně Melouni, 6 kg. Ještě bude plusová, pojď. A škoda. 600, 1800 celkem, to došlo Meloun. Zvonečky, zatágo. Pojď. Pěkně. 3 kolíky. Už nás stahuje. Ty vole, škoda. Zase dvě palice. Ale už pojď. Stopnám to. Dáme za 300. Fakt to nedal na katalog otoček. Nejsme až tak brutálně v mínusu. Pojď. Už máš čas. Cítení? Pojď, naplň to tam. Celý. Nic ne. Boha, 12. Ty vole, na začátku to dávalo tak pěkně. A teď prostě je skoro 10 haderů. Pošlo. Pojď něco. Písonky? 15 let. Šokr nikde. Ty vole. Co s tím? Co teď? 10 minusů. Dáme to za tágu. Pojď. Ty vole, nepustí ani hovno. Pojď. Ty vole. Ty švestky by byly pěkný, no. A nic. Už mám na tu bednu nervy. Dám tady zase kilo. Ty kotlik. Dáme 50 oček. Ty vole, to mizí. Pěkně. A pojď ještě. Pojď. Melounu videa za 3,6, aspoň je tak. Pěkně. A pojď ještě. Hlavu. Je tam. 3,8. Hodně pěkný. Za 6,2. Škoda, že to bylo to dágo. Něco jsme dostali zpátky. Já teďka dám teďka za kilo a teďka mě prostě úplně sežere, to je samozřejmě, když to dává, tak proč to snižuješ? Jelikož to prostě na dalších 50 nemusí dát vůbec nic. To si myslím já, takže to chci teďka protočit. Dva kluci tam byli. Kilec. Pojď. To je tam. Ještě další. A pojď. Pěkně. 19 let. 19 let. No, 24 hadů. Minusu. Švestky. Tak pojď. Pěkně. nakonec. Je tam. Ještě ho šeše. Sat 3-2. Máme tam skoro 80. Pěkně. A pojď. Hovno. 200. No, mám taky tu tucha, že to něco dá. Zkusíme dát 300. Ani boh, máme tam 77, tak to dáme za plnej. Pojď, pust to zpátky. Ty vole. Třešně. Pojď. Pěkný. Pojď. Zabouřko, 5x a nic. Pěkný. 24 a pojď ještě velouda. Pěkně, ale dodám všechno zpátky, ale 24 litem tady přilítlo. 24x to je. Šílenost. Ale jako zklamání z těch melounů, čekal jsem třeba 50x nebo něco takového, že budu na svým. Zkusíme ještě 5. Pojď. A dám poslední, za to líťo dám ještě takhle. Za 200. Poslední otočka a vůbec nic. Každopádně to dneska všechno, určitě mi zanechá palec a videjko. Odběr pokus ještě novej a Mějte se příště, mějte se. Čáko.